si to můžeš strčit tuhle do prdele, třeba ti to udělá dobře. Tak už nebolej, prsty, pičo. Víc tím. Já to zapřídám. Tak pojď ty skurvenec. Ještě na longu. Opi. Flashu short. Máme asi B, kluci. Mateáš, jdi si pro něj, sebe bombu. To bylo dobrý kolo. Zase 291, jak na to ancient, úplně přesně, vole. A já zase 9, kámo. Já mám Mikeyho damage. 9. Náhoda. Já jsem aspoň neumřel tohle kolo, takže dobrý, vole. Nemáš za co. Ta hlava se zrovna otočila. Dostal hlavu, na srdce. Vanding City. Yeah, he's low. 22. He was low. Give you him 45. No, actually ne, ale to je jedno. Nebudu to vymlouvat. Tady vidím, ale 22 ve dvou. Hele, kytku. Jak velký myslíš, že máš močák, ty vole? Já nevím kam, ale přece no. Nechceš trojku skleničku, vole, jenom. No, jakoby močák máš veliký, vole, 700 ml, co? Fakt? Jo. To víš jak, vole. To je jedna z těch málo věcí, co si pamatuju z biologie, vole. Jo, dobrý, vole. Protože vím, že jsem si zapamatoval, že pocit toho, že potřebuješ chcát, tak přichází, když máš zhruba z 50-55% jakoby plnej močák. Takže reálně, když jako potřebuješ trošku, tak ještě jako pohoda. Už to jsou taky ty praktický věci do života, co si z té školy odneseš. Slentím. Můj pět do smoku. Vyčme. Vlastně jáčkový hráč. Zase. Refor! Nice. Tak vím, kam jsem to plentnul, ne? What the fuck? Ale nevíš, kam se strčí palice. Ježiš, no, dělá to prostě. No nic, no. Čau, tady je Shadow. Čau, mami, budu slavnej. Já jsem bez zbraně prostě, ty pičo. Tady je Mkana, Dumbi, za tebou. Ještě, že nejsi bez zbraně. Ještě, že mám 200 kg, ty vole. Jsem jí chytnul svým pravým špekem. Nice. Máš hodně jako lepivý špek, ty vole, že chytá M-ky. Tak ty, běžel jsem přes tu mapu, jsem se spotil, to je jasné, ne? No to je pravda, vole. Jsem běžel na B, dál, přes Under, na T-spawn, zpátky. Ty vole. Let's go. Jaký kláč Dumbi, ty vole. Jak nic jsem to zandal. Si to můžeš strčit tuhle do prdele, třeba ti to udělá dobře. Tak už nebolej, prsty, pičo. Víc tím. Já to zapřídám. Kam jsem se to dostal, ty vole. Jakoby je pravda, že když se to řekne takhle jako dohromady, tak to nezní úplně dobře. Já se tady čtu vedle. Já tam svoj povole lajkoval, že jo, a tak jako po nějakých 30 mě to přestalo bavit, vole. Jasně. To bude běžet, ne? Další. Nice, Dumboslav. Nice, Dumboslav. Pohledu. No. Je tam. Já flashuju tu. Dumbé, ty vole. Ak jakoby, kdybys byl blíž, tak jo, vykouřím za tohle kolo reálně. To jsme asi nepotřebovali. Nechce se ti spardubit, hej. A plantím safe. What the fuck? Můžete mi říct, co se kurva stalo, tohle je kolo. Já to neviděl. Počkej, já mají tě šel lifeovat, nebo co? Jo. Boži, ty imagine, že týpek má prostě nabindovaný tlačítko na to, vole, disconnect. Máš jeden náboj, jo, v tom vypu. Vem no. Outram. Palačink, penky. Palačinky. Ten víš. Nemůžu to koukat, kámo, sorry, já jsem si jít, nebo soustředit. Ty krávo, kámo, to... Tak zažil jsem všechno, ale kámo, takovýhle kol ještě ne, do píči. Ale... Ríšo, tak ty nejdeš desítkou. Tak jo, tak jo. Kolik je, vole? Ty jsi, to je, máme je 10, vole. Jo? Z 10. Ale z 50, co? Matyáši, dropneš? Ty. Chceš. Tak to je koko toxický, vole. Protože to jsou ty lidi, co si fotí bicepsy na Steam, no. Vyhul mi. Sorry, nekouřím slimky. Ne, sorry. To je dobrý, to použiju někdy, to je moc pěkný.
To je moc pěkný, ale zrovna já nejsem slimka, vole. V tom si zrovna věřím, vole. Žádná čabajka. No, sorry, já měl jsem 16 komo, vole. 16 komo king. Borec si dal dvě piva, vole, a je rozumbradaný. Ehe, jo, vole. Ty kokot, vole. Ty pičo, jsem dobrý, vole. Niko by mě kouřil pero, jak jsem dobrý, vole. Niko svobodný. Nekouří slimky, vole. Hele, jednička na midu, 3, 2, 1. Já jen prostě Dumbi mu to zařídil, vole. Aha. Lí, WTF? Jak lí? Lí tady není, vole. Ale já jsem neříkal lí. Znělo to tak. Já mu jako co Dumbi dal? Jakože lí? Lí, no. Tak vole, já jsem neříkal lí, vole, já nevím, co jsem chtěl říct, ale neřekl lí, vole. Jedno za chtěl lí, vole. Nic, kámo, jedu na jako, kámo, já mám péro, vole, velký. Já ne. Já tam nejdu. Jaaa, nemám velký. Ale měl malinký je. Se ti hodně zmenšilo, kámo. Jo, teď ti narostlo, ale. Slotem. Nice. Kámo, já toho Gina fakt vykastruji. Vím, že to by šel do Ačka, šel směrem k Ačku. Je to na tebe Dumbi, vole. Ještě si strašně zjívnul, ale já zavřu očku toho. Zimní, on tě píkne v tu chvíli. Fakeový zjívání. Jo, je tam. Dva ještě. Dva ještě, aba, aba. Čum, kámo, čum na mě. Tak jo. Ty vole, on to ventnul. Čak. Ale víš, že ventovat máš až po kilu, že jo? Píči, to bylo golden. Se právě jmenuje Jason. Jakože jasně. Jason. Ne, to mu jako nezbylo, vole, to jako peníze na samohlásky, nebo jak? Justin. Kámo, ty seš mnoho do roty, kriple, vole. Vím, že mě to fakt nezbyly peníze. No jo, to je ten Ústecký kraj. Pričo, ten kočička, vole, ten nedá, vole. Ten kočička. Vůbec jsem nic netrefil, kámo, celý kolo. Co? Zatrakoval. Kurva, je fuk jemňačko, kurva. Pričo. Můžu jít na sajtu, vacha. Skvat. Trak. Ty krávo, vole, to je kocour, vole, skurvenej. Hej, Dumbi, proč ty nesmíš tvoje kamarády častě, oni jsou vždycky jak jako insane, vole. Jo, to si viděl ve první kolo, vole. Aby se taky naučil, vole, s tím. A počkej, mít! Hej, dva čumíte suicide a on vám vypušuje mít. Laken prostě, no. Oh, Laken a Mikey, vole. To. Mikey už je šel ti. Ach jo, kámo. Mě z vás, vole, bolí pindur. To není sranda ani, kurva. Not kuny, pičo, why so easy? Where enemy? Co si říkají ty enemy, where enemy, ty jsou tři. No, where teammates, vole. To byl dosa dobrý granát. Kámo, já ani nevěděl, jsem třeba po něm, nebo se to ti to zdálo, vole. What doing? Kámo, klipni mi to! Kámo, ale on byl tak hlup. Počkej, po čem se střílel, kámo, vole? No potom se defuzoval, ale si tak jako tapnul jen tak, jako ale protože já jsem vůbec neviděl, byl tak hrozně hubenej, že mi přišel. Kámo, to bylo jak kdyby ty víči lagla hra. Ty si tapnul a šel si prostě, vole, doleva volkem pryč a byl si úplně v píči. Kámo, já jsem vůbec nevěděl, jestli to je ty si po něm vystřelil a prostě, tak zkusím to znova. Mně to přišlo, že je moc huberej na to, aby to byl hráč, vole. Smolko, vole. Tlačuju, Mikey, běž dopředu. Počkej, já dám kurlu! Já dám... Aho, to jsi ty v tom tunelu. Já ti rozmrdám mozek, kámo. Tak pojď, ty vrtko. Ne. Nevidíš, vrtko. Čum, jo, hlava. Rampa. Počkej. Nice, Dumbi. Ne, rampa. Dneskové zraky, vole. Kam, co to bylo tohle, vole? Dumbi, vole, tohle. Pičo. Dneskové zraky. Marek suchý, pičo, vole. Marek ztracený? Ne, suchý. Doufám, že se jmenuješ Marek, ale jakoby suchý seš určitě. Jak moje máma, z tohle. Hej, ve smoku, jak na klos. Není, já vejtru. Ty demente, tupej. Já jsem tě už, já jsem tě jako chtěl vyžrat, ale ne tím tím způsobem. Kitchen, jo? Je tam Kala konektor. Kitchen 10. Kala konektor. Já jsem mrej za jedna Dumbi, no, jasný, no, ty řešení. 17 v 1. Bude na B prostě, jo. Nebude. Věř si. Já si věřím. Jo, na B. Máš... Teď ti na heaven.
Defni mu tady, ne, po tebou. Co jsi to kurva viděl? Víči, co to bylo? A já jsem šanci, to se mi líbí. Musím se to zkusit, ale jo. Prostě zlomí nohy. Máš tam smoke ještě, běž dopředu, že ten metr dopředu, kámo, na tu mrt. Bečko clear, bečko clear, bečko clear, insta, rotujte, vemte bombu, ence bombu, fast. To bylo docela magnetic, ty kokot. Heaven, nedad. Dumby, nechceš se k něčemu přiznat, dumby? Kámo, já bych vám normálně namrdal. Ježi, to dám damage, vole, přes nevím, strop, kámo. Kurva. No, nevím, kam běžíš? Na té spawnu, no. Přijdu zastřílet tady. No jo. Tak aimbot tohle. A když si víš, tak to není aimbot, ale bot aims, vole. Papi. Já se koukám, nemám bot duj. Já chtěl jít pro ten kalach, aby mě neslyšel, že jsem nahoře, ty vole. Ježiši Kriste. Jsem pod... Ne, protože mám tři hlavy, vole, jsem koupil prostě. Já to viděl, ty jsem uměřil, rozstřílel píče. To nebyl Ferrari, to byl Bugatti pík tohle normálně, ty kokot. Kdo byl zabitý? Ty krávo, ty jsi úplně v prdeli, tak tohle je hlava. Já nevím. Skoukal na tebe, nebo ne? Cross 10 metrů hodně, kámo, značné vytvíčka, koukám, letí přímo na hlavu, no. To není normální, vole. Tak už nevím, co bylo horší, jestli tohle nebo tamto. Kdo je za boxama? Si myslím, že utekl, ale z těch boxů. Tak je to možný, jo. Tak jak tam, moc, asi, jak asi moc fight? To bude velký fight, to bude až sem, čum. Dumby! To je čurák, ten člověk. Já bych tě najmrdal, Dumby. Fakt, jo, ty nomé, ty nepřemýšlíš hlavou. Ale s kým? No mi hodí granát pod nohy. Já jsem tě chtěl vyžrat, kdyby tam fakt byl. To je celý. Já budu muset ale odběhnout během té hry. Já jsem si objednal, že jo, na Voltu. Tak já tam mám dopravu zadarmo z Albertu. A oni tam měli to, že když tam koupíš prostě nějaký flašky, tak máš 20% slevu na nákup. Ty koko, tak jsem si objednal, vole, kapitána bílej ten. Dojde mi to a oni mi z toho nesundali takovou tu bezpečnostní píčovinu. O hodinu a půl zpátky jsem psal na support, že hej, jako vy, co s tím? Tak jsem to dával, vole, kurýrovi, který s tím dojede do Albertu, aby mi to tam odcvakli a dojede, přijede s ním zpátky. A budete všichni do píče nebo jenom Vašek? Asi jenom já. Tak výborně. Aspoň nebudu tak sám. Nemá žádnou streamerskou party nebo něco podobného. Pokud se jako... TikTok, vole, nějaký nepočítá kávo. Jeden streamer v místnosti jako party, tak ne. Ale záleží, jak hard to rozjíždíš, jo? Čipi, čipi, daba, daba, dubi, dubi, madíko mi, nevím, jak to je dál. Bum, bum, bum. To víš, jo, bum, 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 vole. I want you in my room. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's play this all together. And do that forever. Je to pál, tam bramba. Je tam vinka na... Na levo, napravo čas. 50, nice. Hej, Dumby, vážně jsi s kámo... Vážně jsi switchnul na skin, kámo, v midfightu. Vadí ti to, že jaký problém s tím vyhrál se okolo. Já souhlasím, jako udělal bych to podobně možná. No. Potřebuji si dát sprchu, potřebuji si trošku poklidit, potřebuji se oblíknout, potřebuji honit nebudu, to nechám na nějakou holku na večer, ale... Se právě musíš jako připravit, ale rozcvičit, vole. Rozcvičit. Ty si nedáš warm up, vole. No asi, ty vole. Aimbot? Dám aimbot, než jdu hrát, ne? Pošle, vole, raketu. Ten no, to vyvolkuje. Nevyvolkuje to, no to si dáš prdel. On má velký ping z té Koreje, víš? Kam co se tady děje? To je Korea byl takzvaně, akorát v CS-ku tohle. Kámo, co se to stalo? Co se to stalo? To jsem ještě neviděl. To bylo půl hodina. Jako chápu, že Silvester ještě není tak pozdě, vole. Kámo, a jako to ale napadlo píknout, víš? Neudělal žádný zvuk, ne? Ale prostě tyhle... Prosím. Prosta, pane. No, tak se ukáž, vole. Aaaa! Jeden náboj, jeden život, dva náboje. Oba. Oba. Jakoby, to jsem nečekal, no, že to dáš. Oba side. Jeden Euronix a jeden plentík. Se kurva Euronix.
No, to je jedno už. Už tam nebude. To je obchod, vole. Preferuju na tart teda. Regulární kol? Jeden je elektrovorod. Nemáš kity, jo, když tak. Jeden. Za tebou! Tvrdu, tady jste nevyjmenoval český obchody s elektronikou, tam bych ho možná slyšel, ty koko, Eurolix. Jo, seket, běží hodně. Rotuj, rotuj, Meťo. A, já si jsem, na auto, na shortu, na shortu. Může být long? Jo. Jo. Kamo Dumbi, že to se posral, ne? Mě tak jako kupujem, zajímat, ne? Tam udělal Kamo Dumbi, vole, na tom mi do toho jako... to si viděl, počkej si na TikToku do léta. Víte, kleště a pistolky. A armory si opravte. Ale lampu. A baterku. S E nebo s A? Jako flashlight, jako flashlight, že? Ale... Multifunkční. Jak máš sprcháč pět v jednou, tak proč ne flashlight dva v jednou? Co potom umeješ, vole, 20 v jednou sprcháčem a máš to? To půjdeš jako loop. Tak vole, příště přestaň tou hlavou chytat granáty a bude to hezčí. Víc hlav, víc. Já jsem to nevěděl. Ahoj, kdyby se asi udusil, vole. Já jsem se prostě zase sám sebe královský pobavil, ty vole. Smouknu se te? Kámo, mě z toho... Smouknu se te, dobře. Nic, vole, ne, nemluv. Jsou se srazili naše smouky s týpkem a... Aha. Takový Harry Potter a Voldemort. Chceš říct, vaše čuráky no. Se srazili? I je to tak. Dobré. Jo, vás dva. Jeden je low. Ten je low, kámo, ten první. Kámo, prosím. Prosím. Pomráme. Prosím. Já chodí do tanečních, ne, ty píšo. Minimálně do pokročilých, protože tohle to by tě základně nenaučili, vole. Mám speciálky, no, vytančený. Zapálím short a jdeme na shortu. Dumbi, máš úplně na piču pozičku. Tak ne, beru to na svátek, tak sorry. Měl jsem nejlepší pozičku. Jo, jsem dement. Trefil jsem to. A to je znamená, že ty jsi skapal. Jebko, napravo, v kitchen viděl jsem okresnou, má vypo, Dumbi, napravo. Jo. Jsem boss na Americe, vole, hráč. Ještě, že ten zápek je tak levej, ty vole. Jako Dumbi? No čekaj, drop, taky, drop. Jo, jiné. By the way, poslední kolo, víte o tom, že jo? Já. Já. Já to jsem nevěděl. Nevím. Takže se nekoupím, veď? Mhm. Nevadí Dumbi. Jsem stíhit. Tak to jsme vyhráli, dobrý. On sejuje ten kokot. Ne, blbec, vole. Sokole, ty když tady seš, tak on už může být v kejvě. Jseš blbej. Ale byl v té kejvě. Já nechápu, že jaký smoke jsem mu dal, tady žádný smoke nikde není. Tady tam byl smoke. To jsem vyfotil ještě, ty vole, u toho killu. Proti obalom. Yeah. To ti jebe. Prostě bullshit, tady tam jako něco, vole. To je, ty máš taky takový vipo, no?